Jirko, prosím tě, co by si popřál České republice k výročí 30 let od sametové revoluce? Popřál bych ji, aby zůstala svobodná, demokratická a bezpečná. Jak bys chtěl, aby vypadala Česká republika za následujících 30 let? Vlastně bych opakoval to, co jsem řekl předtím, ale to by už bylo banální. Asi chtěl, aby v ní žili za 30 let lidi zodpovědní za to, kde žijou, aby to nebyly jenom lidi, kteří se starají sami o sebe, ale záleží jim na tom, kde žijou. Takže třeba za 30 let, doufám, když bych se podíval, tak to bude země, kde nebude nedostatek vody, kde se bude nakládat s půdou tak nějak jako tak, aby ty další generace tady ještě mohly žít. Vůbec prostě, aby se jako nezastavil ten koloběh. Jo. Takže bych jí hlavně přál si, aby tady ještě byla za 30 let. A na čem myslíš, že bychom měli zapracovat, aby to bylo tak, jak si právě teď řekl? No asi primárně bychom měli jako zvýšit nějakou schopnost empatie, schopnosti vést dialog i s názorovým oponentem a vůbec tak nějak kultivovat debatu a prostě upřednostňovat nad osobní cíle, nad tím čistým osobním ziskem. To je krásný, já ti děkuju. Taky díky.